hřiště se pomalu trousí i fotbalisté Karabachu. Fanoušci tohoto týmu si už zvykli, dá se říci, na evropský fotbal. Dvakrát hrál Karabach v základní skupině Evropské ligy. No a pokud se takováto akce povede třeba ještě jednou, tak vlastně bude mít tuto misi splněnou, protože vítěz tohoto dvojzápasu má minimálně zajištěnou základní skupinu Evropské ligy. Ale samozřejmě ten hlavní cíl by ještě přišel na řadu, to znamená čtvrté předkolo nebo play-off Ligy mistrů. Zatímco poražený z tohoto dvojzápasu by hrál čtvrté předkolo Evropské ligy. Takže i kdyby Viktoria Plzeň vypadla v tomhle zápasu, tak pohárové utkání nebo pohárové vystoupení pro ní ještě úplně nekončí v této sezóně. No, já bych ještě počkal